na tři zápalky to musíme dát. Já to Hoď to tam, hoď to tam. Zgrcul na trenér. Hoď to tam, já úplně zrdíkám. Pusty. Nechci se. Ale já tam nedošel. Už to hoří. Už. No ještě to nechytlo pořádně, tak to vidíme. Ale já jsem tady odpálil, už nemějte strach. Prezidente. Mám chtěl. On to ještě poslal na prezidenta. Jo, na prezidenta, já budu ředitel teď. Míra Zeman. Míra Zeman budu určitě. Kdo chceš? Míro, chceš Bušta? Tak si hele. No, prvou krát vás chce pomáhat.